Dámy a pánové, do hály vchází kočí pán Miroslav Ježek a spolu s ním hřebci Nikon a Koby. A hned za nimi přivádí do haly kočí pán Petr Šindelář i hřebce Almara. Dámy a pánové, pojďme společně sledovat to, co tito nesmírně silní koně dovedou. Pojďme si to vychutnat, protože jsme před chvílí sledovali koně, kteří musí být mrštní, rychlí a přesní, tak teď budeme sledovat koně, kteří musí být primárně velice silní, ale také mrštní a také velice, velice inteligentní, protože práce v lese není žádná legrace, je to velice obtížné a povětšinou se kočí hodně moc spoléhají na to, co jejich koně dovedou, hodně moc nechávají na nich. Jsou to nesmírně inteligentní zvířata. Takže dámy a pánové, pojďme se společně podívat, co umí